Brněnské Echo na Hit Rádiu Magic Brno. Rady a tipy pro pohodový letní čas, takové je dnešní Brněnské Echo. Brněnská přehrada je průzračná jako nikdy, hlásí Povodí Moravy. Čištění přineslo kýžený výsledek, synice jsou minulostí a kvalita vody výtečná. Brňanům tak nic nebrání v možnosti užít si na přehradě osvěžující léto a bude ještě lépe. Město totiž plánuje zvýšit atraktivitu oblíbeného místa rekreace, zdůrazňuje primátor Roman Onderka. My jsme schválili, že do března příštího roku vložíme do brněnské přehrady investici ve výši 14 milionů a upravíme některá koupaliště, zátoky, jako je Sokolské koupaliště, Rakovecká zátoka, Kozí horka, anebo lokalitu Rokle. Ze zmíněných 14 milionů korun by 10 milionů měla uhradit dotace, zbytek investuje město. A na co se tedy konkrétně mohou Brňané těšit? Převážně se vždy bude jednat o to, abychom zajistili veřejné sprchy, převlékárny, sociální zázemí, hřiště pro ty nejmenší, anebo třeba na petank. Uvažujeme i o takových věcech, jako jsou trampolíny, posilovací stroje, fitparky. Přehrada má podle primátora obrovský potenciál, který město chce a musí využívat. Prázdniny nejsou pro děti jen časem her a zábavy, ale i obdobím častých úrazů. Na nejmenší číhají při jízdě na kole, kolečkových bruslích, při dopravních nehodách či koupání. Vodní sporty navíc starší školáci občas spojují i s alkoholem. Úrazů přibývá, potvrzuje mluvčí brněnské městské policie Denisa Kapitánčiková. Úrazů o těch prázdninách přibývá z důvodu několika faktorů. Jednak děti jsou více volné, mají samozřejmě nejrůznější nápady pod vlivem kamarádů, ten dojem zkusit si něco, co jsem ještě neskusil. A pochopitelně se dostávají třeba k novým sportovním vybavením. Strážníci se snaží mnoha úrazům předejít, hlídkují na cyklostezkách a hřištích a děti na možná nebezpečí upozorňují. Přesto končí desítky školáků v nemocnicích a někteří se dokonce už do lavic nevrátí. K nejvážnějším patří úrazy hlavy, přitom podle Denisy Kapitánčikové stačí často jen použít helmu. Co se týče těch úrazů ve vodě, tak neskákat do míst, která neznáme, nepřeceňovat svoje síly, neplavat tam, kam se nemá. Při těch výletech na kolech nebo kolečkových bruslích vždycky mít chrániče, přílbu, raději využívat cyklostezek, vždycky by děti menší měly být pod dozorem většího. Výrazný apel kladou strážníci na rodiče, nejenže každoročně některý z nich zapomene dítě v horkém rozpáleném autě, ale mnohdy vůbec netuší, kde se jejich potomek právě nachází. Asi v polovině jsou práce na rekonstrukci hradu Veveří. Bohatý program letošního léta ale opravy anglického traktu nijak neomezí. Sázkou na jistotu je už tradiční a velmi oblíbená oslava keltského svátku žní, pokračuje kastelán Petr Fedor. 4. srpna nás čeká Lugnasad, to osmý ročník. Jde o keltskou vesničku, stylové řemeslnické stánky, všelijaké divadelní představení a různé jiné. Piškuntálie doplněné hudebním festivalem. Na Veveří nezapomněli ani na děti, které rozhodně nesklame směs soutěží her a netradičních prohlídek pod názvem Pohádkový hrad. Petr Fedor je pyšný zejména na řadu výjimečných hudebních vystoupení. Už tento víkend ožije Veveří hudbou a tanci francouzské renesance a dojde i na milovníky populární hudby. Po dvou letech se vrací na hrad festival Moravské hrady. Pátek z těch nejvýznamnějších zahrají na hradě No Name. V sobotu na připravené louce před hradem třeba Horký Žeslíže, Eva Farna, Tomáš Klus, David Koller. Festival Hrady.cz se uskuteční 10. a 11. srpna. A na co se můžete těšit za týden, nechte se překvapit. Poslouchejte radiomagazín Brněnské Echo. Každou středu v 16:40 na Hit Rádiu Magic Brno.